Čau Spolek, já vás zdravím u dnešního takového, dejme tomu rychlo videa, aby jsme dohnali veškerou tu ztrátu, kterou bohužel na YouTube už mám a nestíhám dělat ty videa a všechno možný. Tak jenom takový informační rychlý videjko, který dneska natočím a doufám, že i dneska snad ani nebudu se stříhat, zkusíme to udělat na jeden zátah a ještě vám ho dneska vydám. Zkusíme to. Máme pondělí po Milovicích, reporty ze závodu a tak podobně, to si shrneme když tak potom. Informace číslo jedna pro vás je ta, že jsme konečně spustili ten náš nový merch, po kterým jste furt se tak píděli, takže už jsou konečně k prodeji trika, nějaký fotky triček už jste viděli, já ho mám dneska i na sobě, jedno logo tady, jedno pěkně na zádech, jediný co, tak já mám vlastně triko týmový, obohacený o nápis tým, trika k prodeji jsou bez toho týmu, já jsem si tady jedno vzal. Tada! Takže takhle vypadají trička, který si můžete kupovat. Máte tam naše logo pěkně vepředu. Velké logo takhle hezky vzadu. Jemně vidět. Takže takhle. Jsou to trika už jsou dělaný formou sítotisku, takže by vás měli přežít. Doufám teda. Dost dlouho jsme ty trika na sobě testovali, plus několik fanoušků už je má z naší party, takže zatím všechno v pořádku. Tak doufejme, že to bude i takhle nadále. Takže tohleto trika. To už si můžete objednávat. Další věc, kterou si můžete objednávat, jsou čepice. Já bohužel na sobě čepice ještě novou nemám, mám ještě loňskou, ale teďka vám tam střihnu obrázek, náhled těch čepic, které letos jsou k prodeji, takže z nich si taky můžete samozřejmě jednu vybrat. A teď, co se týče objednávek. Budeme to dělat letos formou dropů na objednávky, nebudeme držet skladové zásoby, nebude se o to starat žádný e-shop. Prostě jednou za čas, dejme tomu jednou do měsíce, nebo spíš jednou za dva měsíce, vyhlásíme drop na několik dní a během těch několika dní vy si budete moct objednávat trika, čepky, příště už i samolepky, které jsou teďka v řešení, takže to vždycky takhle objednáme a celý se, až se to uzavře vždycky, tak já udělám velkou objednávku, nechám vám to vyrobit a pak vám to dopošlu nebo předám, to už se s každým z vás se vlastně po zprávách bavím solo, takže se dostáváme k tomu, že se objednává přes zprávy, ať už na Instagramu nebo přes soukromí zprávy na Facebooku na Sanka Drift stránce nebo pomocí mailu sanka.drift@gmail.com, hodím vám to všechno dolů do toho, do popisu videa, takže tímto způsobem můžete objednávat. A samozřejmě, kdo si objedná, tak já mu děkuji moc za podporu a doufám, že se vám to bude všechno líbit. Co se ještě týče těch triček, mám tady teďka vlastně ukazuju jenom černý, ještě samozřejmě je možnost si zvolit bílý triko, který je na drifty hrozně moc praktický, jo, takže ta černá je dobrá. A to je asi vše k tomuhle tomu merči, nechci to nějak zbytečně okecávat, tak to video nemá hodinu. Ještě jednou budu rád za to, co si objednáte, díky moc. A uděláme nějaký rychlej report uplynulých závodů. Mimo jiný, dneska jsem konečně dostříhal vlog z Mostu, což znamená, že dneska večer vám hodím tohle video a teoreticky zítra večer už se můžete těšit, že vám hodím video z Mostu. To byl vlastně první runda Czech Drift Series okruhových závodů. A to byl náš celkově druhý závod. Jinak teda letos musím zatím zaklepat. Teď mi tady bude jezdit taky závodník. Takže letošní závody, ještě jednou, už asi po pátý, bo mi tady furt někdo běhá a něco po mně chce. Letošní závody, co závod, to bedna. Paráda, musím to zaklepat, to jsme si ani nemohli představit. Máme za sebou Tejnec, Gymkhanu pod CDSem, první místo, Most pod CDSem, tam bylo třetí místo, pak jsme vyrazili na Libros, to byl úplně úžasný závod, z kterého vám video samozřejmě ještě dodám. Ještě sbírám nějaký materiály, abych neměl jenom ze své kamery, ale i nějaký drony a venkovní záběry. Tam jsme zajeli druhý místo, což byl fakt jako úspěch na té asijské scéně tohleto věd. No a teďka máme za sebou Drift Days Milovice, tak tam jsem skončil třetí. Trošičku pochroumaný auto, to jste asi viděli, kdo sleduje Instagram, Facebook a tak podobně, ale už jsme to tak nějak dali dohromady, já vám to klidně ukážu, jak to auto vypadá. Tak, po srážce s Bubákem, když jsem jel vlastně v betlu za ním a on se přetočil, tak jsme přišli o tenhle ten roh. To jsme tak nějak natáhli, ještě to trošku pošolichám, ať to vypadá. Byl hodně vohlej ten rám, co je pod tím, takže nešlo zatáčet do jedné strany, ale to asi bude už dobrý, hlavně že to přežil koler a chladiče a všechno možný. Pak tady mám jedny epesně prohnuté dveře, do kterých musím zevnitř kopnout, ale mám strach, že když do nich se kopnu, tak upadne nějaký ten kit, jak jsou tam zavařený ty lišty. Tak uvidím, kdy se do toho pustím, přemýšlím, že to do týnce řešit nebudu.
abych právě nemusel ještě lakovat. A pak mám ještě teda samozřejmě druhý dveře, trošku proražený. Tady zrcátko odřený a řidičovo zrcátko při tom crashi do těch dveří to mi zase prasklo, takže už jsem zase bez zrcátka. Jen jsem přijel domů, už jsem dostal nabídky na nové dveře, jen tak za odvoz, takže paráda. Pro ně si určitě dojedu. Pošolichám ještě trošičku ten předek. Nazujeme si gumy a bude auto zase připravený na panenský týnec. Máme pondělí, v pátek nám začíná panenčák. Takže uvidíme se tam. Vy zatím můžete do týhletý středy do večera objednávat merch. Potom to utnem a já dám merch do výroby. A doufám, že se vidíme na týnci. Že budete držet palce a že nám to půjde tak, jak nám to šlo doteď. Že technika bude fungovat a že bude nějaký dobrý umístění. Hrozně moc se na ten týnec těším. Doufám, že už tam bude normální počasí. Protože ten zimní týnec stojí vždycky za prd, tak na tenhle ten druhý už mám lepší náladu. Takže tak, uvidíme se v pátek, budeme tam pátek, sobota, v neděli budeme doma. Kdo bude chtít, přijďte se svíst. A kdo nebude chtít svíst, tak přijďte třeba večer pokecat do depa. Není problém, budeme tam. Takže to je asi všechno, já teď jdu dopřipravit ty gumy. Carlos říká, že se máte stavit ještě popít. Jo? Tak jo, takže v pátek ještě nějaký drinky. Dobrý, je to všechno k tomuhle tomu videu, končíme, balíme, jdu si přesou závodák, připravit si nějaký jenom věci na zítra a jedu domů, jdu to sestříhat a jdu vám to nahrát na YouTube, ať to máte ještě dneska. A omlouvám se za to, že mám takový zpoždění na tom YouTube, ale prostě nestíhám ty videa stříhat. Tak se nezlobte, mějte se, ahoj. I